Poslední zápas před playoff jsme zakončili výhrou, jak může být tohle vítězství důležitý pro psychiku týmu před playoff? Tak já si myslím, že určitě důležitý je. I když to bylo s posledním pískem, ale to je výhra jako výhra a psychicky to určitě do playoff pomůže. A co očekáváš od playoff? Tak určitě chceme to postoupit přes první kolo a dál uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Co bude vaší hlavní zbraní? No, my se budeme určitě muset soustředit na obranu, postoupili jsme z té nižší pozice a týmy budou velice silný, takže my budeme muset rozhodovat, buď to v přesilovkách nebo v únikách. Jak ty sám se těšíš na playoffce na Láv kabině, už to nějak vnímáte? Nálada se určitě zvedá před playoff, všichni se moc těšíme. Pro mě je to první playoff v životě, takže já jsem natěšený jak malý kluk. Dospělí hráči se před playoff přestávají holit. Máte vy v plánu nějakou změnu image? No, my jsme si chtěli barvit hlavy, ale nevím, jestli to vyjde. Určitě my jsme se taky chtěli neholit, jenže jak vidíte, na mě to bída. No a určitě budeme chodit v oblekách a jestli ještě něco přijde, jak to vymyslíme. Tak my jsme šli do základní části, jsme šli s tím, že pokud bude šance, tak bychom se rádi dostali do finálové skupiny. To se nám bohužel nepodařilo, myslím, že i vinou zranění, protože nám v průběhu té základní části chybělo hodně hráčů díky zlomeninám, liční kosti, kolena nějaký. A potom se k tomu přidali i příručnice v týmu, takže během té základní části jsme vlastně vůbec nehráli kompletní. Do nástavkové části jsme šli s tím, i když jsme měli ztrátu, že bychom se rádi dostali do playoff, to znamenalo umístit se do čtvrtého místa. Tam jsme uhráli body, díky kterým se nám to podařilo a nás čeká playoff. Tak jdeme ze 16. místa proti prvnímu a myslím si, že můžeme jenom překvapit. A určitě chcem postoupit.